Takže co dělám z dnešního videa? Dneska půjdeme přes tenhle jsem počítač Windows XP na Windows 7. Jak to udělat? Vlastně si stačí nastavit VirtualBox. To je spustit. To vám otevře. Vlastně nadáte si tam DVD. To je vlastně Dčko a tam dáte a máme Windows 7. Takže půjdeme druhou. A teď jak změnit Windows 7? Kliknete tady tohle. Kliknete Command Pull a napíšete tohle nefunguje, takže open Windows OS. Tak. Už jsem tady něco otevřel. A máme tady tohle. Což je vlastně takové složka penězma, kterou když kliknete, tak si to dáte koupit. A já si to právě jdu koupit, ale já už to mám koupený. Takže to škrtnu. A kliknete jo. Mám tady hodit reklamu. A pak se stane tohle. Úplně máte jiný Windows. Dívejte tady. Toto. Hezké. Tak já už to zruším. Tak. Takže já doufám, že se vám video líbilo, pokud ano, tak zanechte like a u dalšího videa se uvidíme příště, tak zatím čus.